で、こういった。ラック。Máte obota, obouvat. Jo a... Dobrá. Boce jen pro sebe, boto. Tak. Zip. Šťůrka. Tak. Ale počkej, co to? Jo, co dáme reakce? To tady nechám. Nepadej, batohu. Nepadej. Kolik je bude na lehmi vůbec? Bude tak po 11. Po 11. No, ale jestli si nepohneš, tak ty budeme do jedné, zamknou nás tady a... Ne. No, no, všichni už jsou pryč. Ale nezamknou, nikdo nás nemáme. Láďo, a gatě si zprav, vole. Co? Gatě si zprav, vypadáš jak exhibicionista, vole. Ale ne, to ne. Už si... Teda vidí, že... No to by možná ne, ale ostatním lidem to bude fadit. Láďo, zprav si ty gatě, vole. Jo, počkej, a co se stalo? Co no? No nebo aspoň tak. Aspoň, ne. Fabričný gatě po cestě nespadnou. Ale ne, to ne. Už já se tam hned ohním do batohu. No Ladio, pozbírej si všechny věci, hlavně na nic nezapomeň. Vidíš to, papuče, to nevadí, to je docela. Počkej, já to... Ladio, ale pohodlně, překonáváš... Jo, už jdu, ne, my máme... Překonáváš rychlostní rekord otvírání batohu. Ty my máme, a co kdybych navrhl? Ne, žádný formán, Laďo. No, pojďme. Ne, Laďo, pojedeš do domu. Ale ne, pojďme, formán. Ne, ale... Kdo je nutný? Laďo, máš všecko? Jo. Počkej, co v té skřínce máš, vole? Připojím se. Připojím se, to mě tam. Pojdi si tam, už. Ne, abys potom po novém roce nepřišel a něco ti nechybělo. Ne, to ne. Ne, vole. No tak zamkni. Ne, víš, osmě spíše. Klíče máš? Ne, opodobně. No, co dále. Jo, Laďo, máš klíče? Jo, v zámku. Jo. Máš telefon? Ano. Peněženku? Ano. Kde? Počkej, Laďo, podívej se, kde máš telefon a peněženku. Ať to tady nikdy nenecháš, vole. Ale ne, to ne. Ne, to ne, vole. Podom je v noci telefon. Ne, já byl na úlu, počkej. No to bude zamykání na dlouho. Ne, počkej. Laďo, pohni. To je na klíč.
Já nebudu tam někdo, ne? Pojďme. Mám všechno, mám všechno.